dá se to dělat a skutečně jsme to měli udělat. Bohužel prostě v tuhleto chvíli zase už doháníme někoho jiného, kdo nás předběhl a nemělo se to stát. Pane Turku, zaspala Evropa, co se týče elektromobility? Nemůžeme mluvit o konkurenceschopnosti, pokud neovládáme zdroje. K výrobě elektromobilu je potřeba obrovská baterie a prostě jenom 8% těchto jako produktů ovládají firmy mimo Asii. Samozřejmě největší producent je Čína, která ovládá prostě Afriku, Jižní Ameriku a tak dále, ovládají obchodně a prostě ty zdroje, které jsou potřeba k těm bateriím, tak prostě ovládají oni. Čína produkuje asi 5 milionů elektromobilů ročně a to jsou všechno auta, která prodává nám. Když si koupíte nové BMW, tak má taky baterie z Číny. V podstatě my jakoby nadržujeme čínskému průmyslu. A samozřejmě ten elektromobil jsme vyvinuli my v Evropě asi v roce 1835, ale celou tu historii ten elektromobil nebyl konkurenceschopný až do momentu, kdy jsme ho nezačali masivně dotovat. Těch elektromobilů je na celém světě úplně minimální množství, jejich opravdu jako velmi málo a začaly se prodávat, vyrábět a jsou v podstatě jenom tam, kde jsou na nějaké dotace nebo zvýhodnění, nebo že s nimi můžete jezdit zadarmo parkovat do města, nebo jako podnikatel, že za ně dostanete 300 tisíc korun, což úplně nechápu. To samé platí, já nevím, v Rakousku, že neplatíte emisní daně, které teda se na nás chystají všude, nebo v Norsku, které žije na ropě a tu ropu jako chce prodávat dál do ostatních zemí, toto preferuje na svém trhu elektromobily.